Miloslav Buldra, profesně provozní zámečník, aktuálně kandidát na senátora v senátním obvodu 31 za KSČM. Odpovídá na naše otázky. Tak já bych začal snad nejprve tím svým volebním heslem, kterým zvu voliče k volbám, a to je kus zdravého selského rozumu v senátu. To v podstatě vystihuje i moje nazírání na politiku. To znamená být blízko lidem, vysvětlovat věci jasně, bez mazání zbytečného medu kolem úst a prostě mluvit s každým tak, aby rozuměl, co od toho každého problému očekávat, co chci sdělit a v žádném případě nestavět ty problémy do nějakého kouta schovávat, ale prostě být otevřený vůči každému. Když začnu osobně, Senát je trošičku nechtěné dítě. A když už tady vznikl, tak je iluzorní si myslet nebo představovat, že by si ho sami senátoři zrušili, je nesmysl. Proto je lépe ho obsadit skutečně kvalitními kandidáty, kteří pro vás tu práci budou dělat. No tak mě do Senátu v podstatě vyprovokovalo to současné dění na poli narůstající krize, kdy už od podzima loňského roku v podstatě začaly růst ceny energií, začaly být problémy s vodou, prostě řada dalších problémů, které narůstaly a v současné době se dá říct, že začínají narůstat úplně do takových rozměrů, že si myslím, že je potřeba být aktivní v tom svém přístupu k politice. Tak mojí prioritou, já je musel trošku přehodnotit, protože já je mám na tom svém letáčku samozřejmě, ale ta hlavní priorita v současné době je, aby se k lidem dostaly energie za takovou cenu, aby prostě ty lidi na to vůbec měli. Ona je jedna věc hezká, že prostě nám vláda slibuje, že energie budou, ale pokud srovnám teďka cenu třeba u plynu, brali jsme ho za 6 až 8 korun a v současné době se do zásobníku plní v cenách někde kolem 37 korun. A za kolik to teda přijde k tomu koncovému zákazníkovi, to asi každý odpoví sám. Tak já nevidím, v současné době jsem realista, já nevidím takovou tu situaci, že by snad KSČM postavila vlastní senátní klub, ale jsem samozřejmě ochoten se zapojit do senátního klubu, který by byl senátním klubem takových těch odborníků. Uvedu příklad, kandiduje paní Jana Zvěrtek-Hamplová, pan Ivan Noveský a tak. A to jsou lidi, které já považuji za takové odborníky, s kterými bych velice rád spolupracoval. Pominuli celostátní otázky, protože ty s tím samozřejmě souvisí. Tak já vidím jako obrovský problém, tady se v současné době programy zaobírají s výstavbou různých hal a akvaparků a všeho. Prosím vás, já ten problém vidím trošku ličtěji dole. Já si myslím, že by se měli začít hlavně stavět byty opět státní, družstevní. Měli by se opravit nebo zintenzivnit opravy chodníků, komunikací, protože každý ústečák ví, že když projede po silnicích, tak to je o spodek auta. Když jde po chodníku, tak si málem zlomí nohu. Takže já a navíc ještě tu mám jednu připomínku a dost podstatnou. Kolem Ústí se nám začaly rozmáhat černé skládky a já si myslím, že to je jedno z věcí, které bychom se měli na to hodně zaměřit.
No já si myslím, že vzhledem k tomu, že jsme krajské město, které je strašně blízko k Praze, tak mně to tak připadá, že jestli díky tomuto Ústí na to spíš nedoplácí. Protože vemte si jenom, jak dlouho je položen základní kámen krajského soudu. To jsou věci, které by jsme měli prostě umět překonat a tu Prahu trošičku přesvědčit o tom, že to Ústí nemůže být takovým sirotkem mezi těma krajskýma městama. Mě celkem nic moc zatím neupoutalo. Je pravda, že mě řada lidí vyjadřuje podporu takovou tu obyčejnou lidskou. Prostě to jsou ty lidi, kteří mě znají, znají mě z té mé profesní stránky, protože jsem vlastně přes 40 let dělal toho provozního zámečníka, pohyboval jsem se v těch udržbářských dílnách a ty lidi prostě vědí, že jsem jsem férový v tom, že jednám na rovinu. Prostě neberu si žádný servítky k ničemu. No to dneska jsem ještě hodně, hodně klidnej. No ten dlouhodobý neúspěch pramení, já to vidím tak, že pramení z toho počátku. My jsme v podstatě, když v roce 96 byl ustaven Senát jako horní komora parlamentu, tak jsme jako KSČM k tomu přistoupili takovým tím otočeným způsobem, že je nepotřebný. Samozřejmě, já myslím, že ona dneska řada lidí by s náma i souhlasila, ale když už tu je a má být tou pojistkou té takzvané demokracie, tak si myslím, že by měl fungovat tak, na čem byl původně ustanoven. Tak já můžu lidem slíbit, že můj hlas bude slyšet nejenom dovnitř do Senátu, ale i ven ze Senátu. Já si dokonce myslím, že to není jenom v české společnosti, protože pakliže se podíváme na, a poslechnete si odborníky, teď nemyslím jenom české odborníky, myslím tím odborníky ve vojenství a bezpečnostních otázkách i zahraničních, nakonec se to projeví už dneska v tisku západním, tak ono v podstatě to hnědnutí politiky takzvané bývalé západní demokracie se bohužel začíná projevovat i na mezinárodní politice. Já už jsem se o tom částečně zmínil, ale já to tady vezmu trošku konkrétněji. Uplynul, říkali jsme, odebírali jsme za 6 až 8 korun za metr krychlový, teď se plní zásobníky podle posledních údajů za 37 korun, ale mám takové tušení, že to už tento týden nebude aktuální, že si myslím, že to je za víc. A tím pádem ty ceny pro domácnosti, pro fabriky, a to budou strašně vysoké. To znamená, my se musíme vrátit k tomu, aby ten plyn se sem dostal za ty ceny přijatelné pro lidi. A ty cesty existují, jak už jsem zmiňoval odborníky, inženýra Štěpána a podobně, ty jsou schopni řešit. Elektrická energie. Vyrábíme řádově za 25 haléřů. Kupujeme přes Lipskou burzu dneska už kolem 16 korun za kilowatt hodinu. Teď si to přepočítejte, kolik je to procent. To je jednoduchá otázka. Jsem zásadně proti oběma aliancím. To z toho vyplývá, nejsem. Já to řeknu takhle. Já se nechci nikoho dotknout, ale já to nevidím jako hlavní problém a měli by si lidi, jak se říká, v soukromí řešit ty věci. Já je taky na veřejnosti neventiluju, jakého jsem já zaměření a myslím si, že by to tak měli řešit i ty ostatní. Jinak proti tomu v podstatě zásadně nejsem, ale neřešil bych to zatím v současné době. No, tam bych to viděl tak za 5. Ježíš Maria, do minusu nemůže mít.
Já řeknu za dvě, abych, protože neznám dneška všechny ministry, takže budu říkat za dvě. To je otázka, si myslím, velice, velice zaměřená do budoucnosti. Člověk neví ani v tom věku, jak to vůbec bude vypadat se zdravím, ale pakliže by se situace vyvíjela asi tím správným směrem a byli jsme schopni dát tu republiku do pořádku tak, aby fungovala ve prospěch občanů, tak si myslím, že by to asi zvažoval.